V Benátkách nad Jizerou se opět po roce sešli v sále Záložna nejlepší sportovci. Vyhlašoval se totiž sportovec roku 2011. Mezi jednotlivci zvítězil fotbalista Mladé Boleslavy Jan Chramosta, porazil druhou rychlobruslařku Kateřinu Novotnou a třetího Petra Bartoše z benáteckého motocross klubu. Pak tady mám napsáno držitel zlatého Oscara na fotbalovém festivalu v Kroměříži. Tomu nerozumím, co se v Kroměříži stalo. Taková nešťastná událost, no, když jsem upadl a brankář byl vyloučený, táhne se to sebou. To je hrozný, když se to táhne takovýhle jedna věc, přitom Boleslavi to pomohlo do poháru. No, tak byla taková nešťastná událost, no, když jsem se nechtěl zranit a bohužel, no, už se to stalo, nedá se vrátit. Nejlepší z benáteckých hokejistů byl na šestém místě Lukáš Král. V Benátkách byl letos nejproduktivnějším hráčem. Sezóna probíhala dobře a jsem za to samozřejmě rád, ale vlastně bez když to řeknu, dobrýho kolektivu prostě nikdo nic jednotlivec hokej nikdy nedokáže, jo. Takže to, že já jsem měl nějaký výsledek v bodování, tak samozřejmě zatím je práce celého mužstva, protože samozřejmě ty body jsou věc, která je vidět, ale taky tam někdo v tom mužstvu musí plnit svoje úlohy, které vlastně každý má v tom mužstvu nějakou svoji úlohu, takže někdo tam dobře brání, někdo tam prostě udělá spoustu černý práce v podobě různých blokování střel, obětavosti. Takže říkám, tohleto je výsledek celého mužstva. Soutěž kolektivů ovládl volejbalový klub Karbo Benátky. Trenérem roku se stal kouč benáteckých hokejistů Milan Černý a za celoživotní přínos benáteckému sportu byl oceněn Viktor Teubner. Na slavnostním vyhlašování nemohl chybět ani starosta Benátek Jaroslav Král, který nám prozradil, co mu loni udělalo největší radost, co se týče sportu. Radost nám udělal hlavně volejbal v minulém roce, protože po základní části třetí místo, o tom se nikomu nesnělo. Výborně se stabilizovala situace v hokeji a tradičně dobrý byl i badminton, takže tyhle ty sporty, pochopitelně Katka Novotná měla svoje úspěchy a bylo by dobré, kdyby ještě Ondra Štěpána, který dneska jako nebyl vyhodnocen, ale stabilně se pohybuje na té evropské scéně, takže je tady hodně lidí, kteří dosáhli úspěchy už v té dospělé kategorii, ale my nesmíme zapomenout na mládež, hlavně teda v oddílu badmintonu, kde rostou a v shorttracku. V shorttracku nám rostou také nové naděje. Milátka došla, Míša Sejpalová a další. Takže celkově, když se podíváme na celé to spektrum, tak od masového sportu, kde se ujali hlavně i naše holčičky ve volejbale, protože jsme neměli to spektrum sportovní, bylo zaměřeno spíš na chlapce, takže tam jsem rád, že v tom volejbalu se začalo dělat, že ta hala přinesla vlastně to semínko, které se zaselo i mezi děvčaty a zkrátka celé to sportovní dění, bych řekl, že je na velmi vysoké úrovni. Pochopitelně to stojí hodně peněz a my ty peníze do toho dáváme, nelitujeme toho. Vyhlášen byl i objev roku do 18 let. Tady zvítězila Michaela Sejpalová z klubu sportovního bruslení Benátky nad Jizerou. Nejpopulárnějším sportovcem je hokejbalista Ondřej Šulc a nejlepším trenérem mládeže je Pavel Jícha, kouč fotbalových dorostenců. Tady ty podmínky v Benátkách jsou prostě jedny z nejlepších vůbec, který jsem měl možnost poznat. Jo. Takže tady kluci, kteří prostě u nás hrajou, tak prostě mají maximální komfort. Ať je to vybavení prostě klubu, tréninkové podmínky, šatny, výřivka, sauna, masáže, takovýhle věci. To je na úrovni, bych řekl, Boleslavy, určitě. Jo, takže je i škoda, že my se snažíme jakoby dostat víc kluků prostě z vyšších soutěží, z Kosmonos, z Brandeisa, ale i když ty podmínky tady máme daleko lepší, tak se nám to nedaří z toho důvodu, že tyhle mančafty kopou vyšší soutěž a ty kluci furt zatím jdou za to vyšší soutěží. Takže i z toho důvodu jsme to chtěli vykopat, aby se sem prostě ty kluky nějaký lepší dostali. Prostě, no. Nejlepší sportovce pro rok 2011 tedy známe a nezbývá, než se těšit na slavnostní vyhlášení v roce 2012.